Ústí nad Labem. Tak první den, co je na 20 stupňů, jak jsme se s Ríšou vydali do Ústí. On tam ještě nebyl. Pěkná zácpa, do prdele. Vás napadá, do jakýho parku bychom měli přijet, tak nám to napište do komentářů a třeba se tam objevíme. Přesně tak. A určitě se toho nebojte, protože sami furt vymýšlíme, kam chodit jezdit, protože skateparky v Praze už máme všechny projetý. A ohraný. A teď jsme přijeli. A teď jsme přijeli. Teď kecáme tady s váma, přijeli jsme to, ty vole. Jsme přijeli do Ústí a co, máme hitnout tamhle restauraci Ano Šéfe. Nebo tamhle restauraci, a jak dá tamhle tu. Jsem Pítra na to dát tady April na tomhle. April teda, April Rides. A tady tam má rejdičko. Pítra to jde. Pozvá. Dávaj. Takže teď já ten challenge byl, že já dám April Ride do dvou bary. Budete slyšet, že tady hrozně fouká. Dneska máme s sebou jenom iPhone. Tak snad to nebude tak hrozný. Že tak ty vole, nesmíte brečet, ne? Se stalo to, že Ríše dal tu serku tady tu stejnou na první a mě zamrzla kamera a na druhý to zopakoval, takže takhle jezdí King of King. Mofo King of King. King.
pádů. Jo. Dobře. Do Teplic po cestě do Prahy. Pěkně dva parky, jeden do Ježdění, to je ideální. Doufám, že tam bude méně skejťáků. To jo, no tady bylo hodně avanců. Kdo tady je, ty vole? Znáš to? Víš, akorát vysvětluje holkám, že se nesedí v rádiu, se jako funguje, ty vole, že se dá na něm jezdit. To je překvapení. Fun's time. A fouká tady teda ještě, fouká tady tak 10x víc než v Ústí a tady tak 2x měnější, takže nejdlouho to bude. Jo, tady ten minibul je hodně dobrý. Koukáme tam nesedit. Minuju desítiletí holky, který přijdou do skateparku a sednou si na rádius. Je to celkem busy. Můžeš si tady dát spoiler, jestli chceš. Tak co, kluci, dobrý? Jo, dobrý. Tady webová deska, kluk ví moc dobře. Tady taky nejste koloběžka. Jasně. Dobře. Tak on to vyčistí, Peter Prey. Oh, to v tom byl exkluzív. Podepsanýho, každoce? No jo. No ty jo, ty jsou vyladěný. Tady tenhle to má na řidítkách, na kolečkách, na desce. Co to dává? Týpek a na helmě. Na helmě ještě, víš? No, ale nevím, v jaký strany. Tady.
Ježíš, jak za mlada koukám. Exibička pro kluky. Jo, na to Ríša slyší. Na publikum. Last minute catch. To se docela vymyslel. Dobrý. Napni. To jsem na mini flip, který je fakt miniaturní, jo. Akorát tankujeme, dneska dobrý pojezd. Máme pro vás připravený teďkon asi 3 videa, takže určitě můžete čekat, že toho vyjde teďkon dost po sobě. Jestli se vám ty videa budou líbit, tak se... Nekutujte si Fáby, žere hrozně a nejede. A jestli se vám ty videa budou líbit, tak dávejte odběr, like, sdílejte a ukažte nám, že se vám to líbí. See you u dalšího.